Máme tady Tomáše Dvořáka, trojnásobného světového šampiona, který odjíždí se svým týmem do Pekingu. Tomáši, jak vy osobně se těšíte na šampionát? Tak na šampionát samotný se těším, už tak úplně nejsem nadšen teda z té destinace a z té délky pobytu v Pekingu, ale patří to k tomu, ale na šampionát se rozhodně těším. Vy jste v Pekingu naposledy komentoval v roce 2008, co myslíte, že se od té doby změnilo? Byl jste tam teda sice loni na podzim, ale jaké tam jsou změny? Tak změny, atmosféra asi nebude úplně olympijská, tak jako v roce 2008, nicméně věřím, že čínští pořadatelé budou připraveni tak, jak si všichni představují. Stadion vypadá i po těch letech vcelku zachovalé, samozřejmě dojde k nějakým změnám, protože ten čas od olympijských her některé prostory našly jiného využití, ale měl by být zase upraven prostě k obrazu atletickému. Na rozcvičovacím stadionu by měl být položen nový povrch, stejně tak na tom soutěžním, takže uvidíme až teď po příletu, k jakým změnám došlo. V Moskvě jsme pozbírali 3 cenné kovy plus dalších 7 finálových umístění. Jaké jsou vaše ambice v tomto směru pro Peking? Tak ambice, já myslím, že tým, který cestuje do Pekingu, má svoji sílu. Aktuálně 8 závodníků, že je v top 8. A takže si myslím, že můžeme navázat určitě na moskevský šampionát. Dobře, a jak jste se vyrovnal s tou novinkou, která je donominovávání atletů na základě světového rankingu? Jak to šlo? Tak já jsem se s tím vyrovnal poměrně záhy, že jo, protože jsem tuhle informaci nesl v sobě už drahnou dobu. Je to určitým způsobem komplikace, především z toho důvodu, že se šampionát koná v takovéhle destinaci, se kterou máme vízovou povinnost a kde aktuálně ne, že by bylo těžké sehnat letenky, ale rozumné letenky, to znamená cenově a hlavně délkou letu, tak to není úplně snadné, že jo, takhle na poslední chvíli. Nicméně je to krok prostě, který je určitým způsobem zajímavý. Je trošku nekoncepční z mého pohledu, protože závodník, který prostě nedosáhne na limit stanovený, tak trošku zbalí kufry, že jo, složí zbraně a najednou lup a přijde mu pozvání na mistrovství světa, takže je to i o tom zvážit prostě, jestli to pozvání je na místě a hlavně ten časový problém, protože teďka třeba nám ještě hrozí prostě nějaké pozvání, ale už si nejsem jist, jestli budeme schopni prostě tamto závodníka dostat ve své podstatě. A kdo hrozí? Můžete to přiblížit? Tak dohrozí, že v pondělí přišlo pozvání pro Oldřišku Marešovou ve skoku vysokém, včera večer pro Denisu Rosolovou na 400 metrů hladkých a Míšu Hrubou ve skoku vysokém, která ale již v pohalové sezóně ústy trenéra oznámila, že nemá zájem startovat na mistrovství světa, vzhledem díky svému věku, že jo, a vrchol sezóny už má za sebou z dorosteneckého šampionátu, který vyhrála. A takže teďka aktuálně tam zapadá nějakým způsobem Marek Lukáš, desetibojař a ještě polemika visí nad Eliškou Staňkovou, diskařskou. Uvidíme, jak dalece bude IWF rychlá a federace těch závodníků, kteří byli před našimi závodníky, jestli je teda to pozvání přijmou nebo odmítnou. Tak budeme držet palce.